Dobrý den, vítejte při menším návratu do divadelního spolku GT Hlinsko. My jsme si pro vás připravili dvě scénky, tu první na motivy jednoaktovek Václava Havla uvidíte právě teď. Tu pro vás připravila tady Lada Leškovová, poctění právě výročí naší školy a celkově rodina Leškovová vám ji zahraje. Poslyš, hel, co pak bylo? Ten náš Gimple by... Gimple. Ale stejně to zpěle, co všechno se tady dá naučit, no. Viď? Jak tu všichni se zdokonalují a rozkvetou. No. A víš, čím to je? No. Tím, že mají své kulturní zakořenění. Tak. Studijní dovednosti. Tak. Touhu povědění. Tak. A kritický pohled. Tak. Elo, to, co tady někteří lidé dokáží, to by nedokázal každý. Gimple v poličce ne, vy. Gimple v poličce. V chrudi mi taky ne, vy. No vůbec chrudi mi. A bez kuči tam už vůbec ne. Bez kuči? Kde pak bez kuči? Ti by to nedokázali. A víš, čím to je? No. Tím, že nemají kultury zakořeněné. Veď. Studijní dovednosti. Veď. Touhu povědění. Tak. A kritický pohled. No vidíš, a my při našem kulturním zakořenění. Dovednostech. Touze povědění. A kritickém pohledu. Při tom všem tady dokážeme jít z kůží na trh a ten Gimple tady oslavovat. A obětovat se tak pro svoji školu. Však počkej, jen co je přesvědčíme, že tohle je ten nejlepší Gimple, co v kraji existuje. Ale poslyš, že je na tom našem Gimplu něco fantastického, že jo? Je to krása. A velká. A velká. Zašijám to teď na vlastní kůži. A velká. A velká, poslyš, a velká. Čím to, že ten Gimple už je úspěšný 70 let? To je jasné. Na první pohled se totiž pozná, že žáci zde mají kulturní zakořenění. Své kulturní zakořenění, viď? A své studijní dovednosti. Své studijní dovednosti, viď? A svou touhu povědění. Svou touhu povědění, viď? A svůj kritický postoj. Svůj kritický pohled, přeci. Jasně. Ach, ten náš Gimple. Gimple. Poslyš, Elo, jak to udělat, abychom ten Gimple ještě lépe oslavili? Musíme vypadat méně seriózně. Trochu jako ty dnešní, jak jim říkáš? Flundry. Můžeme třeba zpívat. Elo. Já vím, ale jenom trošičku. Takže. Šli panenky silnici, potkali je myslivci dva. Myslíš, že už ti lidi začali slavit? Ne. Tak třeba ještě zkusíme poskakovat? Ježišmarja, Elo. Já vím, ale jenom trošičku. Pořád nic, tak já už nevím. Třeba to chce nějaký fígl. Asi na to bude nějaký speciální fígl. Asi na to bude nějaký speciální fígl. Viď, asi jo. Fígl, viď. Fígl. Zvolatý vážem pávé, tak se může pouze osoba k tomu dostatečně způsobila. Poslyš, Elo? Co pak, Helo? Ti lidi ale pořád vůbec neslaví. Tak můžem zkusit poskakovat i zpívat. Tak to už ale příliš. Ale tak chviličku jenom. Šli panenky silnici, potkali je myslivci dva. Pořád nic. Nic. Tak já už nevím. Mají ty lidi tady vůbec nějaké kulturní zakoření? Nebo studijní dovednosti? Nebo tu touhu povědění? Kritický pohled? Nechají nás tady blbnout jako dvě námy. A my se takhle obětujeme pro tu naši školu. Ten náš Gimple. Gimple. Ale ti lidé by tady nebyli, kdyby nechtěli trošičku slavit. To je pravda. Támhle jsem zaregistrovala nějaké to studijní zakoření. A támhle to vypadá, že má rozhodně studijní dovednosti. A támhle bude nějaká touha povědění. A tady ta má rozhodně kritický pohled. Vypadají dobře, viď? Vždyť jsou to naši absolventi. Důležité, že přišli, nemusí zas tolik slavit. Tak. Tihle, ti by si to nenechali za žádnou cenu ujít. Mají přece své kulturní zakořenění, studijní dovednosti, touhu povědění a kritický pohled. Jako my, viď? Tak je necháme, co tady slaví, jak chtějí.
Všichni totiž máme kulturní zakořenění, studijní dovednosti, touhu povědění, kritický pohled. Ten náš GIMPL. GIMPL. Karle Václave, sedni si. O, tak zase zpátky na Hlinecku. Praha vás omrzela. Ale příteli, to víte, zde jsem začal, prožil tu kus života, mnoho vzdělaných lidí jsem tu potkal, třeba váš otec a ta jeho knihovna byla pro mě vždycky velkou oporou. Však jste u nás strávil nejedno odpoledne. Váš otec však říkal, že nevzdělanost lidí je největší překážkou pokroku. Proto jste založil taky školy, nějaká muzea, divadelní a pěvecký spolek. Věděl, že moderní město potřebuje vzdělané a kulturní lidi. Ano, ano. Otec si vždycky přál školství masarykovské, které za stolik nehledí na získávání informací, ale spíše na to, aby žáci dokázali správně řešit úlohy. I sám Masaryk si vždy stěžoval, že kantor místo toho, aby vychovával, káže a ze škol potom vychází studenti jaksi nemotorní, těžkopádní, zelení. Zkrátka, dokáží se rychle osvojit informace, ale málo kdy je umí prakticky použít. Je škola břemenem, naučí se v ní slabší strachu a je silnější revoltě. Nezlobte se, pánové, že vás takto ruším. Ale přicházím k neodkladné záležitosti. A naše milená Hamplová. Ta, příteli, ta nastoupila chviličku po vás a hned se stala legendou našeho města. Je to symbol našeho gymnázia. Proč brečíš? Vy tady sedíte jako buchty, vemte si příště pekáč, cukřenku do ruky a takhle se ještě posypte. Přišlápni si, stojíš si na vedení. Ano. To bývávaly časy, to byly alespoň vtipy, však jsem jich pár zaznamenal ve své knize Lid na Hlinecku. Je zkrátka duchem naší školy. A o to právě jde. Podívejte, pánové, jak se jmenuje tato škola? Gymnázium Karla Václava Raise. Mimo jiné chovám k vám velkou úctu. Takže jsem si zapamatovala i datum vašeho narození. 4. ledna, že? To má svátek Diana. To je úžasné, to je pro mě podstatné, že pamatujete mé narození. Já si pamatuju datumy narození a svátků všech. Ano, ano. Milena je v tomto opravdu uznávaná kapacita, která díky tomu oslňuje studenty i dost dlouho po absolutoriu. Karle Václave, vy jste se narodil 19. září, že? To má svátek Zita. Ano, vidíte, málo kdy se zmýlí. Cože, co vás vlastně trápí? Mluvila jste o nějaké křivdě? Ano, ano. Škola, jak už jsem říkala, je pojmenovaná tady po mistru pera a stojí na místě, které se nazývá Adámkova třída, ať už je to pojmenované po vás nebo po vašem otci, který se narodil 13. března. To má svátek Růžena. Je to v pořádku. Ale co já? A jak to myslíte? Co vy? No, nemělo by být něco pojmenováno i po mně? To ano, s tím souhlasím. Já si myslím, že to je opravený požadavek. No a co by to jako mohlo být? Kabinet chemie? Nějaká zkumavka? Nebo pipeta? No to by bylo dobré, to je dobrý nápad. Já si myslím, že máme své žáky, které se sama učila, ty by taky mohla něco vymyslet. A co třeba? Můžeme jim na papírky, ať to napíšu a daj do boxíku nějakýho. A ano, ano. Takže každý si veme lísteček, napíše tam datum a číslo hodiny a koukám, že služba zase nefunguje. Kde máte třídnice, jak ji napíšu na příští týden? Cože? Vy máte už i třídní knihy online? No tak to se ten svět hroutí do záhuby. Ještě, že já stále žiju. Tak tady máte krabičku a na tu krabičku, v té krabičce jsou lístečky a na ně můžete napsat nějaký nápad, co by po mně mohlo být pojmenováno. Tak. A já jsem to tu vyřešila a můžu jít. Ach, ta Milena,
Ano, vzor všech našich kantorů. Okouhlíc jak sublimaciodu. Je to hlinecký čumenský.